Ta důležitá pointa je, že i když to byly 4 dny, co jsme byli takhle pryč, tak já jsem si extrémně odpočinul. Jakože fakt hodně. Jakože kolikrát jste třeba na dovolený, kdy jste týden, 2, možná i někdy 3 a vlastně si tolik neodpočinete. Vlastně furt jste v nějakým jako presu něco, ale tady jsme si vlastně extrémně odpočinuli. Jsme na hotel, neřešili jsme snídani, neřešili jsme žádný věci, jenom večer. Tu večeři, to jsme viděli, kam jdeme, přes den jsme vyřešili, kam půjdeme a vlastně ten den byl takový pomalej, neměl žádný úžasný cíl, jenom jsme prostě meditovali, bavili se, promýšleli věci, komunikovali mezi sebou, sami si jako v hlavách urovnávali nějaké věci. To ne, že by tam bylo jako nějaký téma, se kterým tam jdeme, ale prostě jenom takový ten odpočinek v té přírodě, to je něco, co jako mě extrémně baví a naplňuje. Takže já hodně doporučuji procházky v přírodě ideálně s někým, koho máte rádi, ideálně pokud máte zvířátko, nějaké pejska, to je jedno, tak prostě zkuste takhle vypnout, zkuste si to promyslet, zkuste si odpočinout, pokud toho máte hodně a trošku takhle jako žijte.